Rated H for Half-Life 3. Hoši, Half-Life 3 confirm, dneska jsem na 3 vole pice k obědu. To je dobrý. Kdy vyjde? Rejzí teda čověče, až budu na záchodě. A protože nám ovšem koupí, když je ten ředitel ČEZu. Ale však když se zeptal, když zítra ta pizza vyjde, víš co? Já jsem řekl, že jsem zadělal pizzu, on se ptal, kdy vyjde. Předpokládám zítra ráno. Hele, Wolfe, když si objednáš pizzu, za jak dlouho ti dovezou? Ne, do 5 minut, protože jsou VIP. Rable, když si objednáš pizzu, za jak dlouho ti dovezou? Nevím. Strajku, když si objednáš pizzu, za jak dlouho ti dovezou? 2 hodiny. Děkuju, konečně někdo sdílí moji bolest, nejsem v tím sám. To mě poser jako fakt. Já to tady mám asi 50 minut. Seriózně, mena, seriózně. No, já si objednám. Tohle mapu si taky pamatuju z Mortal Kombatu. Ano, taky no. Taky jsem si teďka vzpomněl. Ale Tomášku, prosím tě. Co pak, Volpíčku? Co pak, Lukášku? Ano, neříkej mě Lukášku, tak mě může říkat jenom bývala. What? Říká, neříkej mě Lukášku. Tak ti snad má říkat pane Wolfe, ne? Hele, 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 chlapku. To jenom při určitých těch. Au. What the fuck, man? Volfe, ty si musí změnit to jméno. Volfe, ty si musí změnit... Hrable! Volfe, ty si musí změnit to skurvený jméno, chlape. Dobře, já tam přidám jednu tečku jména, jo? Tak něco, místo Striker tam dej Wolfer. Wolfer. Teď mě krašla hra celá, ani se nezapne teď Half-Life kvůli tomu konfigu novému. On má shotgun! Au. To je aim, Rable, co? Takový umí jenom Tomík totiž. Dubstep, boom, bzz, zapnutá pračka, bam, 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 bam. Krute vybitý, kurva. Mluvíš, že mám telefonu, ty hajzle. Ach, ach, ach. Špatný password, asu piče, já se napsal, vole, místo hesla pusu. Tu prděle. Strajku, tak tam hezky zame do bakily. Pusik. Tady máš pračku. Tošu. Olfe, proč si odpověš? Co tam řešíš? Zapínám hesla, nejsem schopný, mám rozstřípanýma rukama, prostě jde v kávách, zapnout vole heslo. Proč si dáváš 4 kávy? Ou. Já jsem jenom jednu, ale tak jsem 4. Au. Vole, vidíš, že Rable, fakt... takhle to dopadá, když vraždí své přátelé. Jenom slyším ty zvuky, vole. Ach, au, kurva, ne, shit, fuck this, au. Chlapci. Jíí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  to se ani nevědělo, jak tě to hitnulo. Jako fakt by mohli konečně vydat ten Half-Life 3, když jdou ten deadmatch, tak mám takovou chuť zahrát si nějakou Half-Life hru, vole, že... Artošu, ty si zahráváš osudem. Ohohoho. Po mně střílí za buzeranta tady. Ty kundy, chci přijít. Ježiši. Mena, proč? Proč já si budu tady sbírám nějaký armor? Ne. Martošu, zahoď to vypo. Konečně mám ten model, který jsem chtěl, děkuji. Jenom varování, pokud máte Marko, nastavený model. Pokud máte nastavený nějaký model, jo? Nemají, všichni nesmí... se na to vysrali, kromě mě. No, tak nesmí... Radiátory. Radiátor? Ty vole. Jestli kdybyš Rable se do toho nerýpal, nebo Rable rýpal si do toho nastavení, ty? Ne. Že máš jinak, totiž vždycky, ty máš automatický kombajn model toho modrého právě, co chci já vždycky. Nastavený, jo. No, ale já nevím, jestli toho... se to odkurbilo od té doby, co to převedli na Steampipe, nebo proč to je... Steampipe. Ale toho mám Prison Guard v Options. Aha, no to... Z nějakého důvodu, přestože jsem tam kdysi měl jiný model. No právě, že to muselo dát do defaultu. No právě, to máš jako defaultně nastavené toto, já mám právě tohoto přenastavené, abych ho měl právě, protože já ho chci vždycky tady ten model, ten nejlepší model ze hry. Pamatuješ, Tome? Nejlepší model je Gordon Freeman. Jak jsem byl celé mám jedno APčko, držím se, vole, klíště tady, vole. Zabijte Martoše, pistoli. Martoš musí zemřít, vole. Děkuju. Tome, toho vado má zase launcher, vole. To prdele! To je psychostep, vole. Dubstep. Ale strajku, používáte rád launchery? Ano, tak používat za města nemůžeme. I'm dead. Ahoj, Rable. Ahoj, strajky! Rable, neboj se mě, mám radiátora, nebojím se ho použít. Rable, ukaž jak ten tvůj... Jak dlouho by trvalo, kdybychom stahovali ten Mortal Kombat? Já myslím, že všechny servery jsou dead, hele, že to je úplně mrtvý. Aha. Rablečko, většina modu nefunguje po Steampipu. Aha. Bohužel. Ale můžeš se manuálně fixnout. No to jo, ale to moc práce. Já dneska nejsem schopný nikoho zabít normálně. Děláš si prdel, Rable, vole. Vidíš, jaké to je, Tome? Au! Já jsem spadl, Rable, taky, omlouvám se, jsem něco říkal. Ty žebříky tady fungují naprosto. Tady jsou celý. Ahoj. Ahoj. Já jsem doufal, že se můžeme team upnout.
Sorry. Sami proti světu. Oh. Máš ledničku. Nažer se, vychrtlíku. Moc. Ty jsem byl stuck, to bylo bad. Dor stuck. Au. Ty vole, co to je za ledničku tady? Oh. Asas. Toto je, vole, simulátor. Tak si prdel. Rocket launcherem nebo co do prdele? Čekal, že ti to spadne na hlavu, Martošu. Jsou tak miromilovně a přátelští lidé tady. Ty vole, oni jsem hodil ledničku a po těch skoro nemůžu vylézt. To. Kurva, strajku! Power of SMG bridge. Spadla mě. Pušniny všude? Magnum tady. Oup. Rable, oup. Ježiš, to je dubstep. No prdele, Martošu, ty jsi ščupka. Děkuji. To je v pořádku, Rabličko, musel si umřít. Osud to tak chtěl. Au. Jo. Nice! Kombajn umřelo. Nějaká kurva se zase dostala k minám. Už vím, která. Strajku, máš vyplý krák. Já nemluvím jenom. Mluv Strajku, s náma. Strajku, jsi zažraný do akce a... Tam chybí tvůj krásný zpěvecký hlásek, do prdele. Jsi ten jeho smích retardovaný, jo? Tak, jdeme. Víc stále mlad, to bych si přál. Čakanej si, vole, se bys furt ještě chtěl, kurva, tady 30 roků tě ani není, vole, už si stěžuješ. Tohle si prdel. No. To je možné, vole. Já mu hodím za záda, vole, launcher, vole, a... A já stále žiju. Martošu, všechno je možný, když ješ v Čechách. Já jsem, vole, v Ugandě, proto jdem do internet. Češtější Kriste. Prdele! Zhyň, ty hrůzo! Ty vole, mě zbladil ten hlapeček. Ty seš taková sračka! Tichichichichichi. Ovle, ty si na Velikonoce nezaslouží žádný sladkosti. Já nechci na Velikonoce žádné sladkosti. Když jsou Velikonoce? Ježiš, můžeš mě nechat? Že by mohlo tady tato mapa je to nějaká upravovaná, že jsem ustahoval? Ne. Ne, on tu se ti opravuje net grafy, proč má zastaralou verzi, víš, na ní. Aha. To byly výbušný barely. A toto byl dubstep. Ježiš, jak to mohl zpřežít, tell me. Děkuji tomu, to bych hlavně zněl. No což jsem hlavně přežil, to je to hlavně... Hezky jsi přežil. To je buzmen toto, vole. Ano, já se spavnu zas dead, vole, okamžitě. Čau. Rable, já se omlouvám. Ježko. Ty piče, já jsem si stupil před minutou, vole. Tak proč to děláš? No však, jsem si k ní stupil a starý, kdo nic Rable, já se omlouvám po druhý. Je test. To bylo z plnýho heltu. To bylo do hlavy. Ou, já jsem našel plnýho. Martošu! Greetings, stalker. Kurva, mini, skurvený. Oh. On má raket! Papa. A dubstep. Aha. Zdravím tě, Rable. Au. Zdravím tě po druhé, Rable. Rád jsem tě potkal. Nice, já jsem našel schovku. Super tajnou. Hustý? Fungujeme nebo spadnul Skype? Nespadlo nic. Dobře. Přeci jsou sneaky beaky like tady, víš. Já jsem idiot, vole. Oši, teďka jako tato místnost je tak zaminovaná, vole, že kdo ke mně vejde, tak umře, vole, na 1000%. Doufám, že se odpálíš sám. Ty do prdele, vole, já tu kempím pěkně, nikdo ji nenajde. No na, pojď si pro minu. Aha, ty se... já tě mám rád, mám, nevím, mám. To ti nepomůže, strajku, to tě nezachrání. Ježiši, kry... ty se zpálil sám, co?
Chtěl jsem se, já jsem mu zaměnoval, takže říkám, a mini další, spavnuli se. Hradka si pro ně doběhnu, ale přeskočím to, jump dead, jako goddammit. Já se tam prostě 40krát zaminuju, vole, pak se odpálím sám, jako je to to možné. No hezky jsi to tady zaminoval, no. Oh. Jsem se to snažil obejít. Moje! Au! Aha. To prdela. Za tím rohem to je vychcaný, no. A to je jednoznačně nejhorší. Rablaň do hajzlu! Já slyším ty miny, jak se tady aktivujou, vy grázlové! Wolfe, nebo strajku, ser na to! Aha. Ježiši. Aaaa! Aaaa! Ty jsi taky ženista, že ty vole se mě zdá tady. Čo vole, jaký ženista, vole? Mena ženista pokládá všude miny, ty idiote. Však já vím, ne? Ten má spoustu žen. No já mám jednoho ženistu tady strajka. Fuck me! Twice. Takovej multikill strajku! Mamrt. Ou! Oh! Osobně musíš se přejmenovat, kurva. A zastavit na vole, to je nice. Odkud? Co ti to zajímá podat? Martoši si nějak vapal. Já tě už jsem do prdele. Spadlo džoury, vole. Tak to nevíš, vždycky je špatně. Martoši, já vidím tvoje mrtvý tělo. Nesmíš. Jak jsi přežil ránu z crossbowu? Mám, já mám to obrnění. Na srsi. 100% jsem měl. Ten ránu zlovesný smích je vždycky nejlepší. Ne, protože, protože já v tom slyšíš tu upřímnost. Ne, já jsem ho odpálil granátem a do jeho vlastní položený miny. Proto tam byl strike, že umřel sám. Jo, co to poměl, že zahol? Přijdu. A trošu. Ty smrdi. Ty sračko! Tak krásná odpověď, Martošu, vy smrdi. Všichni jste moc silní. Everyone is spy. Je tady ventilace. O, a nikam nevede. Au. To bylo přímo do ksichta. Holy shit, tady skrytý rocket launcher, buzny. Víte o tom? I dvě kuše tady jsou. Ty pičo masakr. To se mně líbí, tato mapa. Mena, Rable, vidím tě, ahoj. Ne, jo. Jep. It's okay. Už se přejmenuji, kokote. Jo, strajku, přejmenuji se konečně, sorry. It's bad, jako. Au. Co jsem vám neudělal, vy kurvy? Ne! Ty jsi pěs Russia again. Tak. Strajky mě pomohl na střechu. Tak. Já ti prostě přijdu do hrobu asi. Ježiš. No, to bylo velice chytré. To byl ty prasy, že to nebyl strajk. Samozřejmě. No, zase. Au. Fakt, že to bolelo. Nesnaž se, Anakin, I have the high ground. Fuck off, Obi-Wane! Jsem si jistý, že takhle byl ten filmový dialog, přesně. Fuck off, Obi-Wak. Au. Obi-Wak! Tady máš dřez, ty bolševiku. Martoš, já tě smažu z povrchu zemského. Hajzle, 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 hajzle. Tady někdo položil na barel minu. A když vemeš gravity... Smeš, tak vybuchne, ano. Ne, ne naopak, když vemeš gravity gunem ten barel, tak ta mina nevybuchne. No to teda vybuchne. Tak tady, je tady ve vzduchu. Tož to je retardované, proč je vždycky, jsi to zkušel to mít, tak mu to bouchlo. Single to se, v singlu by to 100% jo, vlastně v singlu nemůžeš sebrat. V singlu nemáš ale, miny. Jo, no, nic jsem řekl, ale... Ale kdyby jsi měl, tak by tě zabili. Strajku, ano, kdyby byli říti ryby, tak bys neměl rybníka, stačilo, abys koupil do prdele rablíka, bylo by to. Ano, bys plnil plného kyblíka. A jo, tady mi na vzduchu.
Zhyň ty bídná duše do prdele ze všech stran, byste šetřit do hajzlu. Do prdele ze všech stran, byste šetřit do hajzlu. Chceš co říct přesně. Proč mají všichni lepší arzenál než já? Doufám, že mě to nedostane na tu dálku. Kurva. Do prdele, už si nasrte vy, hajzlové. To bylo přesčení, jak hodně ale to bodlo. To sedlo a grabl na prdel. No, to je ono, strike zabil strajka. Lešný zabil pravýho. Pohod, já jsem zabil nepravého, aha. A chlapci tady někdo pokládá. Kurva minu do piče, já jsem se tak lekl. Odfakuj! Ne! Do prdela, to znovu chudělá to chvilku dřív. Strajku, bav se s náma. Otče, bavte se. Otče. Syn umřel. Oh shit, nedap. Jde nás tady pět a bavíme se tady dva. No. Nedap step people. Všichni se totiž... Lekně, lekně. To je vždycky každý by uplácel každého. Nech mě žít, dám ti rodinu a děti na všecko ostatní. Dám ti rodinu a děti. Magic to nechci, že všetci. No mám rodinu a děti, nežerte mě, sežerte je. Kurva. Otče. Ano, synu? Bavte se s náma. Rable. No. Je jich víc! Kolik těch zasraných šipek zkušení? Ono ho to schodilo do té jámy. To zkoušel podlézt. Do prdele, strajku s tebou, nebo Wolfe. Wolf. Jste taková banda kurev. Sorry, mate. To bylo chtěné, ale musím říct sorry, mate. Oh, pičo, zasraň kokoti. Prdele, Ramla, mohl bys umřít? Negativně jsteš. Ty vole, já tuhle mapu nenávidím. Oh, ahoj, Rable. Prdele, práce s váma. Hej, hele, otče. Rabličko, baví tě odminovávat ty oblasti všechny. Co mi zbývá, kreténe? Já že se na to nachytáš, víš co, já jsem po cestě položil 150 min a on to viděl, ten hajdu, tak to celé odminoval. Mena, budeš smazán s povrchu zemského. Strajku! Nebo Wolfe, proč se už ty vole, minuješ dávno? Double kill. Double kill. To bylo cool. To bylo. Který se střílal a pátý se tomu směl jak kokot, vole, to se tě na tom... Paula, to je hvězda, která se ti nezdá. Reklama na stírečky, vole. Doufám, že Paulu přejde autobus. Rabličko, já musíš zmizet. Strakaty, jdi do hajzlu. Ještě, že seš kreten a nedovedeš se trefit. Jdi do hajzlu. To není pravda vůbec. Z metru se mi netrefil raketbol, no bože. Ano. A koba! Děkuji. Vanilka a čokoláda? Jenom tohle Martoš ráda. Martoši, tebe jenom někdo zbije na straně chodníku. Ne, proč? Ahoj, Rable. Dám ti, děvko. Mena, toč... Hajzle. No, strik, nebo děvka. To je team deathmatch, Mena, you don't understand yet. Understand it, Mena. Dead! Takový sniper, ne, ty vole. Sniper Elite? Mhm. D4. D4 válec. Jau. Jak? Mám VHčko zapnuté. Já vidím. Ty, já už jsem nabíjel ten jádrový, vole, elixir. Seberte mu to vypo! Ocer. Čšššš. Nasrané vypko, vole. Au. Dobře. Ne, já měl jeden health! Ty vole, já celou dobu,
celou dobu čekám, vole, za starékem odpalí to Tomáše, já se na to vyseru, vole. Neutěkej. What's so funny, it is groovy. My jsme jenom na sebe tam koukali s gramatikanama, protože jsme neměli co sebrat. Ježiši. Já jsem vystřelil na ten požebřík a plant se přímo do rakety, vole. Pičat, já se spavnu do vlastní miny, vole. Zasraná karma, vole, fakt. Já se karma prostě čala, spavnu, udělám krok dopředu, přímo do miny vlastní. Rablo, žiješ? Rablo umřel. Rablo fascinuje... Ne, ptám se, jestli žiješ. Aha, Rabla, ano. Rabla fascinuje lokace z Half-Life epizody, tu ty krásné lesy, to bylo něco úžasného. Epizody trojky tohle. A mně se to líbilo. Mně taky strašně moc, to bylo a úplně úžasné. Tam a tam tento. A tím autíčkem pěkně. Viděli jste ten nový Unreal Engine? No, teď jsem ti dal ještě medkit. Víš to, představ si ty vole, Half-Life epizod tu vole, můžeš si to hrát real life. Píča, vzal bych vole auto a Alix vole, odjel bych někam do lesa, jako v kombajni bych to doprděl, nemám šanc. Super Sheffield je down, to abych chodil do lesa a natáčel let's play. Let's play today with Alex. Hardcore XXX no. Humvee shit, bro, lol. No, kable ne, prosím, děkuju. A ti nic neproved. Ty čuráku, jeden v té ventilační prdeli, vole. Martošu! To je hovno, co? Tomíku! Tome, běž tam do té miny, běž. Já jsem slyšel, jak tam někdo pumpuje brokoli, dobře, co? Dobře, tak Tome, já tam přidám. Jdu. Tak a šel jsem tam, to jsem ti to rád, co? Co ty nacvičuješ? Kurva, já jsem chtěl zjít topeň a odpálit tě do vesmíru. Dobro, to je logika, on svičené, vole, on je kilometr ode mě svičené na obušek, vole, tož. To bylo automaticky, já jsem chtěl na tohle. On chtěl přepnout na obušek, aby běžel rychlejc. Jo, no. Jo, přesně tak. Hele, co protože tam děláš ty sračku s těma minama? Ahoj, ahoj, ahoj. Kurva. Lásku a mír. Čuráku. Mír, lásku. Byl nějaký pojebaný hippík, nebo? On je tím zabije vlastní minu, to je hajzl, vole. Kdybyste to všude nepokládali, tak bych třeba někdy přežil dílek dvě vteřiny, vy hovádi. To je funny. Počkej, vole. Ty jsi teda expert, viď? Jo. Ježišmarja. Moje mrtvola ještě nedopadla, já se můžu odpálit raketomet, vole. Protošu. Bena, ty jsi hovado, vole. Bena, it hurts so bad, you should have to know that. Alright, man, tady letou hajzlíky, vole, mini všecky hovna, vole, ve vzduchu, it's good. Good kurva, Game Empire. Co to pocvičuješ? Ano, Good Game Empire, no. Synu! Co pak od čest, mě to popnul! No, tak jednoduše, synu. Běž a abandonuj to. No. Běž a surrendruj ho. Otče! I am grabbing this half suit. Otče, nejste skoro slyšet. Říkám synu, běž a vy... Aaaaaa... Jste moc potichu, otče. Ježiši... Na kříši. Jak? Good job, mene. Ty... Už je serej s těma posranýma minama. It's Jale. Good, it's me, není, Gordon. Není, to je všechno, jenom ne good, víš? Aha. Dubstep. Hajzlo, hajzlo. Sračko jedna! Jsem měl asi dva healthy, když jsem lez dolů pro medkity. Já si tě najdu. Najdi si mě. Na tebe čekat. I found you. Kurva piča, piča. Ahoj, rabličku. Ne. Ježiš, teď jsem si tady, vole, nafarmil tolik, vole, brnění a šestky hoven, vole, a... Ach jo. A ano. A to byl zásobník za R2, ještě zase jsem Gčka. Měl jsem 100% armor ze nazbíraného, víš, téměř. No, bylo to poznat, no. Ooo. Martože první! Ej!